Technické služby města Hradec Králové postupně rekonstruují řadu sportovišť ve městě. Sportovci se tak mohou těšit na řadu novinek v halách i na venkovních areálech. První proběhla rekonstrukce, celková rekonstrukce podlahy v hale Třebeš. Tam došlo k obroušení palubovky, potom k následnému nalajnování a přelakování. Toto proběhlo, v podstatě to skončilo v půlce minulého měsíce a následovala rekonstrukce celého povrchu hřiště na hlavní hrací ploše na Novém Hradci Králové. Úpravy se dotknou i venkovního oválu na hřiště základní školy Mandisova. Zrekonstruovaná sportoviště zvednou komfort pro sportovní vyžití. Na opravy padly nemalé finanční prostředky. Hala v Třepši, ta stála 500 tisíc zhruba plus DPH, potom Novej Hradec Králové odhadujeme náklad, protože nemáme spočítání, jsme si to dělali víceméně své pomoci, tak okolo 700 tisíc a ta ovál Mandisová, ten byl vysoutěžený za asi 850 tisíc včetně daně. Město Hradec Králové za poslední roky opravilo nebo kompletně zrekonstruovalo několik sportovišť. V této oblasti nespoléhá jenom na peníze z Evropy, ale snaží se i vlastními silami podporovat vznik sportovišť, které budou sloužit všem věkovým kategoriím. V této strategii chce město pokračovat i v dalších letech.